Takže vás zdravím tady u dnešního videa, dnes, jak můžete vidět, tady já Vojťas. Dneska se podíváme na dobu železnou a říkal jsem si, že je to strašně super se na to podívat, protože hraju zrovna jednu hru a jmenuje se Minecraft a víceméně je to strašně super hra a říkal jsem si, že doba železná, tak jdem na to. V archeologii je doba železnou označováno studium ve vývoji lidstva, kdy člověk používal převážně železo pro výrobu nástrojů a zbraní. Přátelé, to je jasná věc. Zbraně jsou úplně v pohodě. Ze železa, OK, to všichni chápem. A myslím si, že se samozřejmě museli dělat takovýhle zbraně, aby jsme se nějakým stylem ubránili, samozřejmě. U mnoha společností je tato doba spojena rovněž se změnami v technikách zemědělství a náboženství či uměleckých technikách. Doba železná je po době kamenné a bronzové třetí v řadě systémů třídobé periodické pravěkých dějin. No, tak to je jasný. To musí být samozřejmě další vývoj, který navrhnul dánský archeolog Christine Jürgens Thomsen v roce 1836. Její datování se pro jednotlivé geografické regiony liší. Počátky této doby tradičně zařazujeme do 12. století před naším letopočtem v starověkém Řecku, starověký Orientu, do 11. století před naším letopočtu v Indii a mezi 8. století před naším letopočtem ve střední Evropě a 6. století před naším letopočtem v severní Evropě. Za konec doby železné se považuje období nástupu helenismu a římského impéria. To je docela zajímavé. To bych jsme si mohli dát další jakoby vůbec celkově téma, který by nás, třeba udělám téma takový, nevím, třeba ano, přátelé. No, já to dál nebudu číst, jo, ještě tady nebudeme to číst a prostě si říkám, že super doba železná, přátelé. Jinak v popisu budete mít vůbec celkově odkazy, kde se na ty zdroje můžete podívat, nebo odkaz na zdroj a odkaz na mě na sociální sítě, Wikipedie, tam bude, kde jsem čerpal, samozřejmě to tam dám, aby tady někdo prostě neřekl, že to tady kopíruju z nějakých zdrojů a nedává to třeba smysl, takže tak. Takže se mějte, užívejte zbytek dne a ahoj.